Něco se děje s mým tělem. A je, že by to byl ten omikron? Everybody dance now. Ale kde pak? To jen ex-prezident Bush přijel trochu zapařit. Jo, baby. Naučil jsem se splachovat. Dobře ty. Hošinku. To je slušnej bizár. Co se to děje? Tohle je má milá zlatá. Dokonalej cmorhaus. Jistí mi jinam. Americký táta. Každý den v 19.05 na Nova Fan. Nohy na gauči zrovna sebou vyčistil. Salsa na koberci vždyť jsem luxoval. Postácky! Americký táta. Každý den v 19.05 na Nova Fan.